Než scrollneš dál, co kdybych ti řekl, že na světě existují stovky lidí, kteří technicky vzato zemřeli, ale zároveň ne. V Arizoně ve firmě Alcor leží v obřích ocelových nádržích s tekutým dusíkem stovky těl. Jsou zmrazení na minus 196 stupňů Celsia. Je tohle pravda? Pojďme si o tom něco říct. Tihle lidé legálně umřeli, nejčastěji na nemoci, které dnes neumíme léčit. Ale hned potom, co jim přestalo být srdce, jim vědci odčerpali krev a nahradili ji speciální chemickou směsí, aby led v buňkách nepopraskal. Všechno s jedinou nadějí, že je za 100 nebo 200 let lidstvo dokáže rozmrazit, vyléčit a vrátit zpátky do života. Zní to jako absolutní šílenství, ale abych tuhle situaci uvedl na pravou míru, musíme si říct to nejdůležitější. Kam jako lidstvo teda směřujeme? Žijeme v době, která se hýbe tak rychle, že si nestíháme uvědomovat, co všechno se mění. Ale když se podíváš na horizont toho, co nás čeká v příštích desítkách a stovkách let, začne to být regulérně děsivé a zároveň fascinující. V roce 1964 jeden sovětský astronom jménem Nikolaj Kardašov vymyslel měřítko, podle kterého se posuzuje vyspělost vesmírných civilizací. Říká se tomu Kardašovova škála a dělí civilizace do 3 herních levelů podle toho, kolik energie dokážou ovládnout. Level 1 ovládá celou svou planetu, level 2 ovládá celou svou hvězdu a level 3 ovládá celou svou galaxii. Vtip je v tom, že my jako lidstvo nejsme ani na tom prvním levelu. Podle vědců jsme zhruba na hodnotě 0,73. Dokážeme 100% ovládnout ani počasí, natož energii naší vlastní země. Ale samotný posun se blíží. Vědci odhadují, že na první level se dostaneme během příštích 100 až 200 let. A co bude pak? Abychom se dostali na level 2, budeme muset postavit něco, čemu se říká Dysonova sféra. Představ si obří, masivní megastrukturu ze solárních panelů, která kompletně obklíčí celé naše slunce, aby zachytila každý jeden paprsek jeho energie. Totální sci-fi, které ale z hlediska fyziky dává smysl. Budeme mít tolik energie, že lidstvo v téhle fázi v podstatě porazí jakýkoliv nedostatek. Jenže je tu jeden obří háček. Do té doby se totiž možná jako lidé totálně změníme. Biologická evoluce je strašně pomalá. Trvá miliony let, než se nám přizpůsobí tělo. Ale naše technologie roste exponenciálně. A tady přichází na scénu transhumanismus. Pro ty, kteří nevědí, co je transhumanismus, jde o snahu překročit biologické limity člověka. Například zlepšit inteligenci, prodloužit život. Představ si, že za 50 let bude naprosto běžné mít v mozku biočip. Zapomeň na to, že se budeš učit cizí jazyky nebo historii z učebnic. Prostě si v hlavě klikneš a stáhneš si celé vědění lidstva za pár vteřin přímo do mozku. A to se vyplatí. No nic. Výzkumy v oblasti mapování mozku směřují k tomu, že jednou budeme schopni kompletně naskenovat lidskou mysl. Neuron po neuronu. Mega divný, když nad tím tak přemýšlím. A tohle tvoje vědomí, tvoje já, tvoje vzpomínky a emoce pak nahrajeme na cloud. Tvoje biologické tělo sice zestárne a umře, ale ty budeš žít dál v digitální podobě. Můžeš chillovat ve virtuálních světech, které jsou k nerozeznání od reality, nebo tě prostě nahrají do těla pokročilého androida. Otázka ale je, byl by to pořád ten stejný člověk? Kdybych tě skopíroval do počítače a tvé staré tělo zničil, jsi to pořád ty, nebo je to jenom dokonalá napodobenina? To je šílený, ale zas na druhou stranu asi proč ne? Dík, že jsi tu se mnou vydržel až do konce. Napiš mi dolů do komentářů, co si o tom myslíš ty, a vidíme se u dalšího videa.